před bitvou myslím na nejbližší. Vnímám jejich podporu. Chci pro ně zvítězit. A společně se radovat. Jako vojín už mám zkušenosti ze dvou válek. Porážky vás naučí nevzdávat se, bojovat do posledního dechu a strhnout vítězství na svou stranu. Hlásím, že naše mužstvo je připravené na další válku. V očích každého člena Lvů vidím touhu a odhodlání zvítězit. Každý chce tuto bitvu vyhrát. Spoléháme i na tebe.